tobě jsou všechny ty ostatní holky basic. Nespal jsem mosty, do ohně přilíval benzín. Jenom ať nesní. Spolu jsme high, spolu jsme top. Dosáhneme spolu na strop. Přísám vážně můj bro. Takže vítejte u dalšího videa. Dneska nabitej den. Máme koncert s Dorianem, s Lukasem a s Darwinem. Postupem celého dne tak budu natáčet nějaký záběry. Vidíte, jaký je klasický day in the life. A tady máme náš dnešní konvoj. Dnešní plán je takovej, že vás provedu celým svým dnem. Už jsem vlastně byl u Barbara, u Patrika, tady vám hodím video. Teď jsme momentálně u Včka, byli jsme se najíst a den pokračujeme. Máme koncert, Lukas s Dorianem, nebo hlavně Dorian. Teď pojedeme pro mého malého bratránka, který přijel až z Příbrami. Lukas je jeho taková inspirace, takže mi chci jenom dopřát prostě to dobrý. Pojďme ho na hotel, ukážu mu tady po Praze, potom myslíme do studia za Lukasem, tam jsou ještě nějaké poslední nahrávky, je tam Kenny, je tam Freeze, jsou tam všichni, Dilly Dahan, manažery z Oz, my se máme na citation, ready, Oz. Takže v Praze zima, 3,5 stupně se píše, ale nevypadá to tak úplně, mám úplně zmrzlý ruce, není to jak Tajsko, je to fakt zima. Jsem hezký, Péťo? No, určitě. Slušíme to? To víš, že? Aby nás nezavřeli ještě ze hanobení show businessu, vole. Za co? Hanobení show businessu. Co to znamená? No, tak to zjistíš časem. Takže mizík směr Strašnice. A už se nám otvírají. Dobrý, neboj. Ale počkej na nás! Šlapni na to, ne, ty vole, na co stojíš? The Patrick Míča. Péčo! Poslouchej teď. What's up, you gay? Nějaký gangster brýle? No tak teď seš jiný. Hej, ty jsou moje! Scammer. Patrik je příbramák. A víte, co se říká o příbramácích? Už tady máme malýho příbramáka, Denise. Dobrý den, pane Patrik. Dejte dolů okýnko, dolů. Tady je fešák mafián. Že jedem na hotel, tam ubytujeme kluky a mizíme do studia. Pičo, tak teď jsem to úplně zabil. A balkoníček, tu si děláš prdel. Balkon špíči. Praha. Tamhle v tom baráčku jsem dřív bydlel. No jo, klasická Praha. Klasická Pražička. Teď už vidím dobře, který lidi nepatří k nám. Teď už dobře dýchám, teď už dávno vím kam. Who is this?
This is the biggest fucking Mafia flex. gang shit. Mafia gang shit. Nečekáme nic zpět. Nemůžeme cítit, protože cítím úzkostí. Zase melodii, víš, že začínám zažít skopát. Málo ty za... Přijíždím další linkou svíta. Násmí roky života jsou nebezpečný čas. Ale ty to neslyšíš. Došly peníze, jíme salát, show nás možná zachrání, ale zatím tak přežíváme. Vypadá to, že bude to dobrý. Kunda jedna, zapomněla mi tam dát dressing. Skurvená mrtvá. Suchy. Hele, manažeris. Kámo, kdo ti dá salát, suchý, a ne... No. How are you? I am under the water. Teď to vysvětli. Casanova Dick More. Outfitček. Za 800 000. Počkej. Tady. To je on, znáte ho? To jsou oni, znáte mě? Jsem já ten čau, outfit za 800 000, originál. Toto je Dylan Dahan. No foto, no foto. Sebou. Shoutout Dylan Dahan. C63S. Plný gangster move. Boss. Dylan Dahan. Zdravím tě. Dnes jsme 13.3. Jsme v Lucerně na Doriana Tour. BMW Backseat Bars. Jak vidíš, je plno, brácho. Je plno. Pojďme otrovat nějaký fanoušky, jdem se jich na něco zeptat. It's time for what? Open doors? Dylan? Pardon. Takže teď dorazil Lukísek a za chvíli začíná show. Up there. Up there. Hele, hasičák, hele. Rex. Ano. Ne, ale ty tam skopíš. Tady jsem. Jste tady? DJ, pojď to tam. Mám šukací Tour. Nahoru. Tu je. Nevím, jestli tady nikdo není. Knock, knock, knock. Who's there? Secret room. A dál nám to tady předveď. Dylane, ještě hulospot, manažer. Tam se chodí hulit. Ukáž jim to. Já řeknu L, ty řekneš boy. L. Okay, chci tady slyšet někoho, kdo zná track Dolce Vita. Let's go! Kdyby to nesypila vše, kdyby to nechtěl vrátit stres. Ty nemůžu a jak chtěli to odmítám, já myslím, že na kríza. Užívejte, odjedem potlesk po L-boy Doriana. Let's go! Neposlouchám tu scénu a nějaký bych poslal klidně je fac. Co? Venku nic. Druhý vám půjde dolů, já vám nikdy bude zvrátím. A lidi čekají na jednou, nikdy nebude tak. Někdy se zastavím, dívám se okolo, dívám se na směr. Někdy se zastavím, dívám se na lidi. Ale není to za free, za ty samý holky, kterou už nemám.
Smrdí skurvení, co jsme se nevrátili mikrofon, kde je ten mikrofon? Co se to děje? My jsme kurva v Lucerně, dneska Praha. A je tady narváno a dneska se budou dít velké věci. Chytáme poslední slunce pár dní a zase budeme celé zvůdě. Sorry, jak výklad na soušlej mátám, každému to je dobré kláč. Pryč tak jako divoký koně. Můj typ, trochu pako, trochu cringe. Ptá se na to, co jsme my. Dělám jako, že to vím. Seru na ty red flags. Stejně si jich beru sebou tam, kde my teď jsme. Jsou všechny barvy jedno.